Ahoj, já vás zdravím, tady je Míša z knižního deníčku, hlásím se vám opět s novým videem. Opět to bude rubrika Seznamte se. Dnes vás seznámím s jednou červnovou novinkou od nakladatelství IKAR. Jedná se o žhavou erotickou pecku. Jaká škoda, že to pecka nebyla. No nic, máme tady Alfu. Co ke knize dodat? O čem pojednává? Přečtu vám anotaci a pak si budeme povídat dál. Když se to stalo poprvé, připadalo mi to jako zázrak. Účty se mi kupily a dosahovaly takové výše, že by se mi je nikdy nepodařilo zaplatit. Za mámu v sanatoriu, bratrovo školné, nájemné, elektřinu. Všechno leželo jen na mě. Kromě toho jsem právě přišla o práci a náhle. Když už jsem ztratila naději, se ve schránce objevila obálka. Bez zpáteční adresy, na ní moje jméno a uvnitř šek na $10,000. Stačilo by to na zaplacení všech dluhů a ještě by mi něco zbylo, než si najdu novou práci. Mohla bych se soustředit jen na školu, začít zase žít. Dali byste si na mém místě ten šek proplatit? Já to udělala. Po roce mi kdosi zaklepal na dveře. Před domem stála černá limuzína a její šofér mi řekl, přišel čas splatit dluh. Nastoupili byste? Já nastoupila. Ukázalo se, že někomu dlužím $120,000. Co k tomu dodat? Jako nám je dobrý, ale musím uznat, že to je i celkem žhavý, že se to dá číst, že to funguje. Do té doby, než nastoupí hlavní hrdinka se svým slovníkem. Nejsem puritán, nejsem nějaká prudérní ženská, ale tak, jak Kiri, hlavní hrdinka, pojmenovala svůj rozmnožovací otvor, to už bylo na mě trošku moc. Zvířátka mám ráda, ale jak kdy? No, nevadí. My víme, že teda Kiri je docela dost soběstačná. Vlastně financuje celou svoji rodinu, její matka je v tom sanatoriu, jak jsme se dočetli, a bratr studuje a ona vlastně všechno platí. Hned na začátku knihy přijde o práci, protože jí šéfík udělá nemravný návrh, což neměl dělat, nedopadl dobře. A potom prostě řeší, co bude dál. Má nejlepší kamarádku, z toho hodně probírá, až jednoho dne prostě přijde ten dopis. Ten šek. Já nevím, já bych asi víc pátrala, protože mi přišlo, že to rychle holky vzdali a nepátrali dál, co se týče toho podpisu, nebo i když jako oni zjistili, že se tam firma nedá dopátrat, nevím. Takže naše drahá Kiri doteď ještě jaksi snesitelná ty šeky vybírá a dělá, co může. Na můj vkus $10,000 je celkem dost a pobírat je celý rok. No, já myslím, že bych ještě něco našetřila, ale nevadí. Každopádně teda po těch 12 šecích, jednom roku přesně na den se zjeví za jejími dveřmi šofér, velmi elegantní šofér, a svými vlastními donucovacími prostředky jí přiměje k tomu, aby do toho auta nastoupila. Pak už jí žene i trošku zvědavost, protože koho by nehnala, že jo? Přijíždí, nebo přilétá do New Yorku, na Manhattan, ocitá se v obrovském rakodrapu prostě, jenomže ona to nevidí. Kiri je šoférem odvezená z bytu, stíhá akorát zavolat kamarádce, že je v pořádku a že se ozval dárce. Ona vlastně ani neví, kam jede, což mi přišlo jako docela dobrý, vkusný a zajímavý, protože celou tu cestu měla zavázané oči. Ty oči měla zavázané ještě několik dní po příjezdu na ono tajemné místo k onu tajemnému muži. A nic vám neprozradil. Jenom to, že pak
přichází erotická smršť nebo nádech erotické smršti, protože na samotný sexuální akt si ještě nějakou dobu počkáme. Něco málo k hlavním hrdinům. Kiri St. Clairová. Budu hodná. Ale prostě byla děsná. Nejdřív jsem jí trošku fandila, protože to neměla jednoduchý. Snažila se jak mohla, vydělávala jak mohla a starala se o rodinu, protože prostě to tak cítila, že to je na ní, což já oceňuju a vlastně i chápu. Bylo na ní vidět, že je opravdu soběstačná, že si dokáže poradit v každé situaci. Jenomže když se z ní stalo takový žilé telátko, absolutně netuším. Nevím, možná by se to stalo i mně, kdybych potkala sexy poloboha s několika miliardami v kapse a on by mě vzal na operu. Ne, teď se opravdu směju, ale mně to v mnoha místech přišlo jako film Pretty Woman a opravdu, jako měli jsme tady miliardáře, který kupuje firmu a kus po kuse ji potom rozprodává. Vzal jí do opery a nejenom tohle, byla spousta míst, kdy mi to opravdu přišlo, že to je trošku jako ten film až na to, že jsme tu neměli prostitutku. Nevadí. Prostě Kiri byla do 1/3 knihy senzační a od 2/3 knihy byla prostě, já nevím, jak ji nazvat, aby byla hodná. Nebudu ji radši nazývat vůbec nějak. Každopádně její zábrany a její celková povaha, která prostě byla přímá, která byla neústupná, najednou prostě ztrácela sílu v kramflecích. Možná to opravdu udělala ta mužská společnost, možná to udělalo i to, že ona nevěděla, co se okolo ní děje, jenom cítila. Ona vlastně nesměla používat jeden ze svých smyslů, a to oči. Musela se soustředit na svoje city a na to, jak vnímá všechno ostatní okolo. Náš pan tajemný je samozřejmě neuvěřitelný, sexy, král válečníků, až bych řekla, že to autorka trošku přepískla, nevím. Každopádně s jistým orgánem by mohl zvládat bourat ledovce. Nevím, no, asi to tak v těchto knížkách má být. Každopádně, ale opravdu byl popsán pěkně, musel to být senzační chlap, o tom žádná. Já asi cítíte z mého hlasu trošku skepsi, já za to nemůžu, prostě já jsem se na tu knížku strašně moc těšila, hrozně moc jsem jí fandila, doufala jsem, že přichází série, která mě prostě ohromí a od spisovatelky už jsem nějakou knihu četla, teď si teda nevybavím kterou, ale určitě nějakou jo a věděla jsem, že je to sázka na jistotu. Ono to není špatné, ono to opravdu není špatné, je to prostě průměrný erotický román, který ode mě prostě dostal o 2 hvězdičky méně jenom kvůli hlavní hrdince. Berte to na vědomí, že prostě to je jenom můj názor, že mi nesedla. Kniha má 327 stránek, přečtěte ji, jedním dechem jsem chtěla říct, ale jedním dechem byste ji přečetli, kdyby měla trošku víc náboje. Ona postrádala podle mého názoru takové to šťavnaté táhlo, které třeba obsahovaly i jiné erotické romány. Nebudu teď zmiňovat konkrétně název, na který myslím, protože to je celkem kontroverzní téma a nerada bych tady vyvolala nějakou zbytečnou debatu. Každopádně to, co mě táhlo u jiné knihy, mě v téhleté bohužel jsem to v ní nenašla. Věřím tomu, že v dalších dílech se to trošku změní, protože přece jenom bude Kiri už trošku jiná, samozřejmě tam půjde pořád jenom o to jedno a to samé,
ačkoliv jsem se dočetla, že by mělo jít ještě o mnohem víc a na třetí díl na ten se těším úplně náramně, protože se do hlavní role dostane i sám pan šofér. Co bych vám ještě ke knize řekla? Možná vás napadne, proč měla Kiri zavázané ty oči. Samozřejmě v tomhle příběhu nepůjde jen o to jedno a to samé pořád dokola stránku po stránce. Půjde tam ještě o něco hlubšího, o něco, co se bude týkat jich obou, ale to si musíte počkat a knihu si přečíst. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Opět nepřipravená a zadrhávající se, ale myslím si, že aspoň jsou z toho cítit ty moje pocity z knihy. Ještě bych vám chtěla tady ukázat, to je tak, když máte ptáčky, takže pozor na ptáčky, mají rádi knihy. Já se s vámi loučím a brzy si zase připravím nějaké jiné video. Momentálně na mě čeká kniha Priscila od Oty Úče. Nevím, jestli to budu brát jako životopis, jako cestopis nebo nějakou biografii. Uvidíme, co z toho bude. Doufám, že to bude zajímavé a máte se zase na co těšit. Takže se mějte a příště zase ahoj.